Korejská válka začala 25. června 1950 a skončila 20. července 1953. Ale nejdřív, co tomu předcházelo? Na korejském poloostrově bylo Korejské císařství, které v roce 1910 bylo anektováno Japonskem. A po konci druhé světové války se rozdělilo mezi dvě okupační zóny, kde byly ustanoveny dva státy. Komunistická vedená Kim Il-senem a demokratická vedená I Sung-menem. Korea byla rozdělena na 38. rovnoběžce a právě Kim Il-sen se rozhodl Koreu sjednotit. A tak severokorejská armáda překročila 38. rovnoběžku a postupovala tak rychle, že brzy Jižní Korea ovládala území jenom kolem města Pusan. O bitvě o pusanský perimetr mám celé video, tak se na ní když tak koukněte. Ale zmíním pouze, že Jižní Korea tuto bitvu vyhrála za pomocí USA a dalších států. Státy na straně Jižní Koreji pak rychle postupovaly, to vidíte na této mapě. Mimochodem, Američany tam vedl Douglas MacArthur, velitel z druhé světové války, a když se Čína pod vedením Mao Tse-tunga zapojila do korejské války, navrhl, že by se na Čínu měla schodit atomová bomba. Samozřejmě byl pak odvolán z funkce. Komunistická Čína pak zatlačila Jižní Koreu na současné hranice. Poté bylo podepsáno příměří, takže boje stále trvají a byla ustanovena zároveň demilitarizovaná zóna, která je nejstřeženější hranicí světa, protože jsou země stále ve válečném stavu. A už se blížíme ke konci videa, dejte mi like, odběr a ahoj.